bych chtít, aby se teď hned vyslíkla. Pomohl. Chcete, abych to udělala? Ne, Alice. Chtěl bych, abys mi řekla něco, co by byla pravda. Lhaní je největší legrace, jakou si holka může užít, když se neslíká. Ale lepší je, když se svlíká. Pak tady člověk nedostane ani kousek intimity! Možná, že příště bude moje intimita fungovat líp! Já ti povím, co bude fungovat! Fungovat bude to, že se hnedka svlíkneš. Pak se budeš pomaličku otáčet a ohýbat se a dotýkat ty blbý podlahy. A já se na to budu s potěšením dívat. To chcete? Co jiného bych mohl chtít? A neříkej, že ne, že jsi spala s Lerym, to byla velká chyba. No a co? Kdo z přítomných s ním nespal? Ty jsi Danová holčička, to se mu nebude líbit. Tak mu to neříkej! Já myslím, že mi to dlužíš. Je krásná, i když se zlobí. Dokonalá krása. Do prdele přestaň! No to je jiná. Proč zrovna teď? Proč se to mě pustila až teď? Protože až teď jsem se cítila dost silná. Trvalo mi to 5 měsíců. Než jsem samu sebe přesvědčila, že nejsi lepší než já. Tohle není soutěž. Ale je. Nemám chuť se prát. Tak se vzdej. Tady nejsi v tom svinku. Tady tě žádná ochranka nezachrání. Proč jsi s ním spala? Protože jsem chtěla! Proč? Toužila jsem po něm! Proč? Protože jsi tam nebyl! Proč zrovna s ním? Hezky mě poprosil. Jsi lhářka! No a co? Kdo jsi? Jsem nikdo. No tak, uhoď mě! O to ti jde! Uhoď mě! Co chcete vy? Já být milována. Ale to je náročná touha.